Přeji hezký den bojovníci, přátelé, kamarádi a taktéž milí diváci. Letošní dovolenou jsem se rozhodl strávit i s psíkem Fildou v přímořské oblasti a takhle Filda má rád pánička a vítám je vždycky, pokud se vrátím po nějaké potápěcké misi lodí, kde samozřejmě ta loď není pro pejska, všech většinou čeká a hlídá v táboře na můj návrat a potom je takto hezky vítá a těší se vždycky na mě, protože představte si, že by ten pejsek, on potřebuje chodit, očuchávat a očuravat takové ty různé rohy a takové ty různé stromečky, rostliny, ale na lodi to není mu umožněné a představte si, že by tam očuraval potápěcké láhve nebo boty a výstroj dalších tuleňů. Berte to, že já někdy potápěčům říkám tulení, protože žijou někdy pod vodou a chovají se tak jako správní tulení. Fildo, že? Jo, Fildo má rád fan. Fildo je tak rád, že jel se mnou k moři, že mu to vyšlo, že jsme všechny papíry stihli vybavit a už může každý rok se mnou jezdit k moři, protože Fildo by byl nešťastný, kdyby musel být někde na hlídání a byl by bez mě. Proto Fildo se vždycky těší, že mě vidí. Takže pokud budu trávit tuhle dovolenou, samozřejmě, tak je to s pejskem Fildou a také i s některými svými výbornými přáteli, které možná uvidíte i v tomto anebo v některých jiných videích, ale bohužel někde uvidíte takový záběr, že budete slyšet někoho, ale neuvidíte jeho tvář, nebo uvidíte jenom mě, anebo uvidíte tam další končetiny v tom videu, ale opět tam neuvidíte někdy jiné tváře, protože samozřejmě já, pokud jsem sloužil aktivně v ozbrojených složkách, tak jsem nikde nesměl svoji tvář zveřejňovat, což teď si už můžu dovolit, ale někteří bojovníci, kteří se mnou setkávají i na dovolené a podnikáme i společné akce, jsou na to alergičtí a nepřejí si prostě, aby byli vidět jejich tváře, pokud aktivně slouží, anebo pracují v takové oblasti, kde není nějaká publicita vítána. Děkuji vám předem za pochopení, když by se vám zdalo, že tam nebudou někdy vidět tváře, ale pouze jenom postavy. Tak tímto se s vámi loučím, přeji vám hodně pěkných zážitků v přírodě a také vždy se vraťte živí a zdraví, netřeba nějaké ty situace nebezpečné nějak podceňovat, ale vždy dělejte vše s rozvahou. Přežití zdar a ahoj! Opět někdy příště!